3, stop. Kama 4, stop. Kama 4, stop. Levá 1, 70. Levá 3, utáhne. 70. Levá 3, 150. Levá 6, stop. Levá 2, dlouhá. 150. Levá 6, neřeš, otevře. Levá 2, 70. Levá 4, levá 3, 200. Levá 4, 30, levá 1, dlouhá, stop.
1, přízní, pravá 770. Levá 750. Přes horizont, to pravá 1, levá 1. Přes horizont, to pravá 7, levá 1, 70.
4. Pravá 3, levá 2, to pozor. Levá 6, neřeš. Pravá 4, 70. Pravá 6, 70. Pravá 2, 70. Pravá 1, 200. Pravá 2, levá 2. Pravá 3, levá 4. Pravá 3, dlouhá. Stop. Pozor, levá 6, dlouhá. To most, stop. Levá 1, dlouhá, stop. Levá 3, druhý, drž se napravo. To pozor, levá 3, pravá 6, levá 6, zůží. To pravá 4, středem, hrb, 150. Levá 3, táhne, pravá 7, stop. Pravá 6, to klikaté, stop. Pravá 5, levá 6, 30. Pravá 4. A levá 2, dlouhá, to klikaté, stop. Pozor, to pravá 5, levá 2, pravá 6, to levá 4. Pravá 2, 70. Pravá 4, otevře, 70. Levá 3, zůží, stop. Levá 3, to pozor. Pravá 4, zůží, to klikaté, 50. Pravá 5, levá 6, stop. Levá 4, zůží, 70. Pravá 3, 70. Levá 5, pává, pravá 6, zůží, levá 4, to levá 2. Pravá 2, drž se na pravu, to pozor, pravá 4, zůží, 70, levá 6, táhne, to most, levá 4, to klikaté, 100. Levá 3, utáhne, pravá 4, 70, pravá 5. Levá 6, pává, pravá 4, drž se na pravu. Pravá 3, utáhne, stop. Levá 4. Pravá 5, 50. Levá 4, možná. Pravá 4, to levá 3, dlouhá, 150. Levá 2, dlouhá, 70. Pozor, to pravá 1, hrb. Levá 3, hrb, středem, 70. Pravá 5. To levá 6, 150. Pravá 3, 50. Levá 3. Pravá 5, levá 6,